Zdravíčko. Se tady možná teďka slyšíme v kanclu s poslancem. Já jsem Tom, je vedle mě Lenka. Ahoj. Zarec a Lenka říkala, abych se nějak uvedl, to je úplně neumím. Byste měli možnost se mě ptát na různé věci, tak já uvidíme jednak, jestli mě slyšíte, to se třeba ani... Jo, tak to je super, tak mě slyšíte. Tak někde máme připravený minimálně základní otázky. A ty mě řekneš, tak to je parádní. Já si to teď zeptám, tebe nevím, jaký byl vstup do sněmovny? Můj vstup do sněmovny? Tak já jsem se snažil do sněmovny dostat už dobře 4 roky. V podstatě od chvíle, co mě to vnuknul v poslední parlamentní kampani jeden z kolegů pirátských a vstup do sněmovny byl takový vyvrcholení té snahy a vlastně pro mě samotného trochu překvapení. Já jsem hodně doufal, že to vyjde, ale když to konečně vyšlo, tak jsem měl pocit, že se mě to vlastně jenom zdá. Řekl bych tak první 2 týdny jsem několikrát se vlastně ujišťoval, jo, tak oni budou ty volby a potom, jo, počkat, ty volby už byly, aha, rozumím, jo. Takže bylo to zajímavé a teď je to veliký nadšení, veliký zapálení, bych řekl pro věc, ačkoliv teďka tak nezním asi. No, dalo by mě zajímavé, jak funguješ výbory, komisí, po případě nálepci, a jestli máš nějaký funkce, jo, funkce jsou důležitý, no. Mám jednak členskou funkci v petičním výboru, tam jsem skončil jako první, skončil myšleno, že jsem tam se dostal. To bylo, protože v podstatě nikdo petiční výbor nestál a já jsem chtěl řešit otázku legalizace konopí, takže jsme spojili tak nějak tu myšlenku legalizace s tím, že přijde petice a v petičním výboru bude potřeba, aby se k ní někdo postavil nějak rozumně, aby to dopadlo dobře. Takže proto mě strčili do petičního výboru, kde už jsme měli jedno, dokonce 2 zasedání a překvapivě dokonce přišla jedna petice úplně nezávisle na nás, která taky požaduje legalizaci konopí. Je pod ní 69 lidí podepsaných a na petičním výboru proběhla debata, jestli bych měl být já zpravodajem, nebo jestli to bude někdo jiný. Nakonec to dopadlo tak, že ta lékařka, která tam se mnou sedí, tak je zpravodajkou té petice, ale já mám k tomu vypracovat nějakou oponenturu, protože si tam všichni uvědomují, že Piráti to téma řeší nejvíc. Další funkce teďka přibyla, protože Ivan Bartoš rezignoval na členství v petičně, ne, bezpečnostním výboru, takže bylo potřeba, aby to někdo převzal po něm a to jsem udělal já. Konec konců do bezpečnostního výboru jsem se chtěl dostat od začátku, akorát tam byl dost přetlak, takže jsem ho vlastně původně Ivanovi nechal a ten ho teď nezvládá časově, takže jsem tam zaskočil já místo něj. A teďka ta úplně nejnovější věc je předsednictví v komisi pro kontrolu provádění odposlechů. To vyšlo v pátek během jednání. Jsem kandidoval, představoval jsem se na plénu a byl jsem zvolen, takže mám teďka 3 funkce, kromě poslanectví. To vlastně asi souvisí s tím předsednictvím Komisi pro kontrolu provádění odposlechů, protože oni mají všechny prostory zašitý dole ve sklepě a v nějakém režimu tajné a přísně tajné a tak, takže jsou udělaný tak, aby se nedali odposlouchávat údajně a nevím co. A tím pádem, když jsem se tam dneska vůbec snažil dostat a následně si tam povídal s velice milou paní tajemnicí, tak se mě tam velice zalíbilo a řekl bych, že je tam teďka moje nejoblíbenější místo ve sněmovně. Chybí mi tady pohovky, spousta pohovek a taky bych řekl automaty. A ještě úplně nevím, ale na co asi spousty automatů na sladkosti by tady bylo potřeba. Protože on zmínil kancelář s Radkem Holomčíkem. Ta kancelář by byla stejná, jako jste viděli minulá, takže dneska vám ukážeme, jak to vypadá malé zasedání.
Malá zasedačka se jak si dá úplně jasně poznat, protože je malinkatá, jak vidíte, skoro se semka nevejdeme. Je to tak. Před náma tam seděli členové KSČM, ale který to byl, nevím. Já jsem tam ještě ani jednou nepracoval. Zatím jsem se tam většinou jenom přezouval nebo převlíkal. To se tam dělá docela dobře. Je tam hodně šero. Řešili jsme, že bychom tam potřebovali nějaké asi lepší osvětlení, protože všechno, co se dá rozsvítit, tak vlastně je takový velice zatměný. No. Jo, je to jako příjemný prostor, no. Jenom musím vyzkoušet, jak se tam pracuje, to jsem ještě nespůsobil. Do události. Psát do události. Když já jsem akorát si nepřečetl ten jeho dokument, potom jsem mě oznámil, že si to vůbec nemusím číst a že on vlastně chtěl jenom využít ten prostor, aby nám něco sdělil, tak jsem se tím dál nezabýval. A tady Mara Hauser se ptá, ahoj, mě by zajímalo, co tě ve sněmovně mile a nemile překvapilo, ať už v politice nebo v baráku samotném. Mile nebo nemile překvapilo? No rozhodně mě mile překvapil odbor informatiky, to jsou lidi, kteří, já nevím, jestli s náma sympatizovali ještě před vstupem do sněmovny, nebo jestli v nás vidí nějakou naději až teď, ale rozhodně od začátku se nám snaží víc stříct úplně maximálně. Dokonce bych řekl, že překračujou sem tam i věci, které normálně jiným stranám prostě nechcou dovolit, tak nám dovolí. Protože tak nějak předpokládají, že snad tomu IT rozumíme. No. No, v mém případě mě to velice potěšilo. Na někoho jiného by to mohlo být trochu děsivý, ale jo, jsou fajn. No a co mě nemile překvapilo, asi vlastně upřímně jenom ty vzdálenosti mezi místnostmi, to jsem jako vůbec nečekal, ale nemile překvapilo, spíš mě baví jako to dobrodružství, hledat tady ty cesty, ale dá se říct, že nemile, no, prostě nečekal jsem, že je to tak daleko dojít si tady najíst, nebo tak, je to docela sranda. Ještě tam někdo? Ještě mě tady píšou, že ten mikrofon bere jenom toho, na koho je přímo namířený, no. Jo. No, to je otázka, jestli slyšeli aspoň mě, že? Jsme to probrali hrozně rychle a teďka nemáme co řešit, no. Jak budeme dělat smutný oči? Nikdo nám nechcete napsat žádnou otázku? To pro vás už nic neznamenáme? Tak já jsem prej slyšitelný 10 z 10. To je dobrý. Teďka máme prý nějakou otázku na zdi události. To bych musel zase zjistit ty. Mě by zajímalo, jak se staví pan poslanec k problematice optimalizace systému. Kterýho ekosystému? Již delší dobu si připadám tak, že žiju ve společnosti wannabes, která má zákony nastavené naprosto jinde, než kde je realita. Zajímá mě konkrétně to, jestli si to myslí, že zákony jsou soubor čistě praktických opatření umožňujících lidem lehčí soužití, nebo zda mají zároveň určovat nějakou standardní míru morálky. Zároveň mě zajímá, jak vnímá restriktivní opatření a co si o nich myslí v globálu. To je zapeklitá otázka. Já jako restrikce obecně nemám rád a myslím si, že zrovna dneska jsem vedl debatu na téma, co je to opakem, nebo co je opak anarchie a přijde mně, že by vlastně spousta lidí si myslí, že anarchie je, nebo opakem anarchie je nějaký řád, že anarchie znamená nedostatek toho řádu. Já si myslím, že k tomu řádu se v anarchii dá dospět samovolně a tím pádem ideální stav z mého pohledu by byl jako anarchistický zřízení, kde se lidi mají fajn, protože je to tak vlastně jako tržně nejvíc výhodný. Problém je to, že u nás minimálně korporace a u nás, myslím, spíš na světě korporace obecně nemají nějakou velkou morálku nebo nemají žádnou morálku
a tím pádem to musí být vlády, aby je regulovali, protože kdyby bylo ekonomicky výhodný dneska šrotovat lidi do konzerv pro kočky a pak je krmit kočkám, tak to korporace budou dělat, pokud jim to zákon nezakáže. Takže vlastně kvůli biznisu, kvůli strojům, který přijdou, asi zákony potřebujeme, jinak jako lidi obecně na vesnici nějaký zákony neřeší, když spolu soužijou. Tak já mám jednu otázku teď, ale... Povídej. Měli jste se vybrat každý jeden z 20 programových priorit, jednou z 20 programových priorit, kterou jste vybrali všichni? Legalizaci konopí. Je to klasika. Klasika, jsem v tomhle tom jsem nepoučitelný, no. Nevyplnil a děsí mě to, ne protože bych měl tolik majetku, ale protože nevím, jak to mlec po kryptoměny, ale nějak to udělám. Pozor do střely, já myslím, že to udělám dneska potom po téhle akci. Už bylo hlasování, u kterého ses musel dlouze rozhodovat. Dlouze rozhodovat bych neřekl, spíš naopak bylo několik případů, kde jsem si myslel, že bychom měli hlasovat nějak a v našem facebookovém chatu, kde je doporučení klubu, byl jiný hlas a vlastně v jednom případě jsem já si zjistil, že se mýlím a hlasoval podle klubu, v jiném případě zase v tom chatu bylo napsané špatně číslo hlasování a vlastně se mělo hlasovat, jak já jsem si myslel, a tak dějou se tyhle věci spíš než dlouze rozhodovat, to se mě neděje. Když je něco, čemu nerozumím do té míry, že bych se nad tím musel dlouho zamýšlet, tak se vlastně většinou zeptám člověka, který to má v kompetenci. Super. Ještě tam něco? Tady nic není. Ještě tady k té otázce přemýšlím, že vlastně to je možná moje zklamání. Myslel jsem si, že budeme schopni se těm materiálům věnovat všichni a ukazuje se, že v tomhle přebíráme ten styl fungování tradičních politických stran, že vlastně máme nějakého zpravodaje a ten zbytek klubu mu celkem důvěřuje, takže pokud kolem toho nevznikne přímo na klubu nějaká debata, kde bychom rozporovali názor zpravodaje, tak následně hlasujeme většinou podle toho, co řekl ten zpravodaj. Tady to je asi na lidech v tomhle, aby pokud se hrne do sněmovny něco, co nutně chtějí, aby jsme vyřešili konkrétním způsobem, aby nám to dali vědět. Jak se může stát, že nám to bude připadat jako nejlepší řešení, to, co vymyslíme, ale třeba reálně nebude. A jestli nás poslouchá tak jsem se chtěla určitě na něco ptát, protože jsem zjišťoval, že nevidí událost. Tak když tak nám to napíše, když nevidí událost. Jo, nebo někam úplně jinam. Tak nic, nikomu nic nezajímá. Nebo už to nás nezajímá? Prý jich tady 10 kouká, já myslím. Normálně, 10 očí. Takže vlastně 5 lidí. Když to budu hodně dlouho klepat takhle, tak je to začne štvát a vypnou to všichni. To bychom mohli, zvlášť když jsem teďka na tom mobilním internetu, tak můžeme tady pochodovat vlastně úplně krásně. Já se podívám, jestli se tady neděje nějaký tajný jednání zrovna. My tady takhle streamujeme, kancel s poslancem, jo. Tady podívejte se, další lidé něco strašně tajného probírají. Já půjdu zase tady, projdu kousek dál. Je tma, ale to vás nemusí jako lekat, že já tady normálně rozsvítím. Určitě někde jde. Aha, no, kde se tu rozsvěcí? Podívejte, velká zasedačka. Veliká zasedačka. Tak, a já se zase vrátím zpátky. Ať mě nepostavíte, já to dělám úplně jinudy. Oho. A jsem zase v malé zasedačce.
kde jsme začínali. Já jsem vás obešel normálně. Je to tak? Mno. Když takhle přistanu. Vcházejí sem. 13 lidí. Teď to začalo být akční, tak se připojili další 3 lidi. Další otázka. Jaký je pocit bydlet v podhradí? Já se stydím, že jsem se ještě vůbec nebyl podívat kolem. V podstatě jenom když jedu do města někam, tak vyrážím, ale to je tak trochu na druhou stranu od toho hradu. Bydlí se tam fajn, takže pocit je to velice dobrý. Ano. Vypadám si obecně na základě těch výhod, co mají poslanci, si připadám velice, řekl bych, neskorumpovatelný, protože je mě fajn, je to moc, moc fajn. Doporučuji lidem vstup do politiky. Takže vlastně to víš, to je v nějakém tom poslaneckém bytě? Je to Nerudovka 15, no, Nerudova 15. Netuším přesně, jak popsat okno, protože je někde vzadu, takže naštěstí mě tam nikdo nebude střílet. Ještě jako sklopu. Jsme tady stále. Lupáme mandarinky a těšíme se na vaše dotazy. Koupil jsi z OpenCard / lítačku? Ne, koupil jsem si takový ten časový kupon a teď nevím, jak to vyřeším, protože mě končí 23. tak bych rád nějak navázal a netuším, jestli si mám něco z toho pořídit. Jako, kamarádi říkali, ať si to nekupuju, že to stejně bude končit a že si budem všichni používat papírové lístky, ale já myslím, že nějaká určitě nějaká prostě speciální pražácká metoda je, takže mě to hrozně poraďte. Fair Bandit, tak to nevím, jestli by se mě úplně vyplatilo PR-ově, ale děkuju za návrh. Fajn, žádný další dotazy nemáme? Dva lidi to vzdali, chápu. Ahoj Tome, mám dvě otázky. Bude mít tento rozhovor záznam? Záznam je, akorát jsme ho se rozhodli nezveřejnit a teď já doufám, že přemluvím Lenku, aby jsme tenhle už zveřejnili. Tak záznam určitě bude, no. A co čeká za hlavní změny Piráty jako stranu do budoucna? Nějaká moje osobní prognóza. Tak Piráti jednak musí začít používat jinačí technické systémy trochu, nebo nechci říkat jinačí, spíš jde o to začít používat správně některé technické systémy a některé jiné vyměnit. Čeká nás teďka několik hlasování, nebo to už probíhá na celostátním fóru kolem jednacího řádu, to si myslím, že je taky dost důležitý a vlastně z toho můžou plynout určitý změny pro tu stranu jako celek. A co nás ještě čeká? No, máme teďka spoustu peněz, takže se hlavně musíme udělat všechno pro to, aby nás nevohnuli tam, kam nechcem. Hlavně co se týče ideálů. Takže jo, no, čeká nás práce a odříkání. Já tady jsem takový podatek od Martina Archalouse, Nerudova 15. Vzpomínám si, jak když jsem řešil registr smluv, hlavním argumentem nynější sněmovny bylo utajení adres poslaneckých listů. No, tak tomu se fakt směju, zvlášť jako, já nevím, potkávám tam tolik poslanců, že to už muselo i někomu dojít, ne, nebo já nevím. Tohle fakt mě nedává smysl, co by se nám jako mělo díky tomu stát, že tam budou tam lidi demonstrovat před tím barákem, protože to není chráněná budova. Já bych rád, aby se dalo demonstrovat i před chráněnými budovama, takže ne, nedává mi to smysl, ale díky za anekdotu, je to zábavné. Já myslím, že asi do 11, ale to jsme stejně už seděli někde v hospodě 5C a popíjeli, ale teda kluci to tady protáhli o rozdíl, takže rozhodně nejsem rekordman v tomhle. Taky Míšu zdravíme, Beret. Jo, a kolegyně tady není slyšet vůbec, tak až budeš mluvit Leni, tak to nastavím takhle. Ty nechceš mluvit, tak nemluv.
No a jinak k těm hlavním změnám u Pirátů, já nevím, jestli se jim dá říkat hlavním, ale tím, že se k nám teďka hlásí nějakých, nechci kecat, 1200 zájemců o členství, tak si myslím, že změny jsou nevyhnutelné a upřímně ani nedokážu úplně pojmenovat, jak to přesně bude, jako co se vlastně stane, ale očekávám na ředění fundamentalismu. Tak jsem to vlastně pojmenoval. Který je tvůj oblíbený klub v PSP? Klub myslíš jako restauraci, Ardo? Tak asi rozhodně restaurace Demokracie. Protože mají chalapeno smažený se sýrem vevnitř. To jsem vůbec nepochopil, jak jsem dokázali propašovat. Jsou hustí. Jo. Nebavíme je normálně. Další odpadl. Děcka, trápíte mě. Člověk si na vás udělá čas prostě. Teď jsem dostal like třeba. Co to znamená, to nevím úplně, ale... to byl švadla, kdybyste ho náhodou nepoznali. Naředění bude silné, myslím si, že potřebné, říká Míša Hodová, no. Aby jsme se nedivili, Míšo, aby jsme se nedivili. Další dotaz. Už máš spojence mezi ostatními stranami pro tvůj návrh legalizace? Nemyslím. Vím o tom, že v ODSC je sestra Dušana Dvořáka, což nasvědčuje, že bude pro legalizaci, ale ještě jsem se o tom s ní nebavil a nerad bych předjímal úplně. A jinak máme indicie, že Dominik Ferry s náma bude v tomhle ohledu péct, ale to jsou takový jenom náznaky, bych řekl. Pak žádný jednání ještě o tomhle nebylo. Konec konců taky není moc o čem, když naše pracovní skupina ještě nepřipravila znění toho návrhu legalizace nebo tak. Honza Kočí tady prostě líkuje, šušká se, že Piráti integrují nové informační systémy a ty, že to máš na starost v rámci poslaneckého klubu, můžeš nám k tomu něco málo prozradit? Tak šušká se to, je to i pravda. Já můžu prozradit to, že verze těch technických systémů, nebo spíš jejich nasazení momentální, na kterým se to testuje celý, tak je mimo stranickou infrastrukturu, protože na tom se mnou spolupracuje Lukáš Nový a díky tomu nemůžeme používat stranické systémy, takže vlastně to, co teď funguje a na čem já pracuju, není vůbec k dispozici obyčejným smrtelníkům, kromě hrstky vyvolených a s trochu štěstí by to po Vánocích mělo začít být nasazováno u Pirátů do ostrýho provozu, nebo jako hlavně spíš na vážno myšleně a v ten moment to by to měli začít používat nebo spíš poznávat a používat lidi. Důležité je říct, že cílem celého toho nasazování prostředí, který jsme Nextcloud a s ním souvisejících případných dalších systémů, celým cílem je udělat prostředí, který bude příjemný k používání a tím pádem, pokud se s ním potkáte, mělo by to být zároveň doprovoděný nějakým návodem, jak s tím fungovat a očekávám, že potom, co zkouknete ten návod, tak to budete chtít sami používat, pokud ne, budu rád, když mě napíšete, tak tohle v životě do tohohle nepolezu, tam si registraci neudělám, chcípni prostě a pak budem řešit plán B, ten zatím nemám. Už začínáš přibírat další dotaz. Ano, Jakub Michálek teďka říkal, že byl poprvé v posilovně. Nevím, jestli posilovna vlastně souvisí s hubnutím, když nad tím přemýšlím, ale rozhodně se k němu přidám. Takže jo, zamakáme na sobě tvrdě jako Tom, jo, a budem vybroušení všichni. Úplně nádhera. Chovají se poslanci jinak, když s vámi jednají osobně oproti tomu, jak se chovají veřejně? Bez pochyby.
myslím si, že většina z nich nemá tu tendenci k teatrálnosti, když se s nima jedná osobně, ale pravda taky je, že já jsem dohromady jednal možná se dvěma poslancema zatím. Takže nejsem expert. Kdyby vás k těm technickým systémům zajímalo něco konkrétního třeba, tak to tam to já dodám jenom. Už tady na to lezou otázky. Co se Nextcloudu týče, na jaké platformě to poběží? Provozuji si tento cloud na FreeNAS z důvodu snapshotů. Rád bych jako věděl, co přesně myslíš platformou. Jako jednak to bude v Dockeru, to je daný, ten Docker zřejmě poběží na nějakým Debian serveru, ale za to já nezodpovídám, takže nedokážu říct, a ten Debian server je někde v nějaký virtuálce, takže nějaký takovýhle styl to je. Detaily rád. No a když se zeptáš konkrétně, tak rád odpovím. Já bych se zeptala na to, jestli máš zájem jako nějaký eminentní seznámit se s někým konkrétním tady ve sněmovně osobně. S někým z poslanců nebo tak vůbec personálu třeba. Seznámit se s někým konkrétním. Jsi mě zaskočila. No. Já jsem si, myslel jsem si původně, že se budu chtít seznámit s Rostislavem Vyzulou, s ANO, když je to oponent legalizace konopí, ale po jeho výstupu máte slovo na České televizi, se s ním seznamovat nechci. A jako jinak, která rozhodně se chci seznámit s tou ségrou Dušana Dvořáka, ona má úplně jiný jméno, ani Dušana není, ani Dvořáková, nevím. Zuzana, výborně, no. Má takový zrzavý vlasy, to nemůžete minout. No, tak s tou se určitě chci seznámit, protože potřebuji zjistit, jak to je v ODS vlastně s legalizací. A jinak, kdyby někdo řešil legalizaci, nebo jí byl aspoň jako nakloněný v SPD, tak s tím bych se taky rád seznámil. Je pro mě docela vlastně zarážející, že na tom petičním výboru, když přišla ta petice za legalizaci marihuany se 69 podpisama, tak ten, kdo navrhl, že by to měl zpravodajovat Pirát, byl člověk z SPD. A jeho kolegyně celou dobu takhle kejvala hlavou a jakože jí to taky dává smysl. Takže evidentně v SPD jednak asi chcou legalizaci a jednak vědí, že my to máme zmáknutý. Budou ty nové stranické systémy open source? Rozhodně to, co používáme dosud, je, pokud k tomu někdo vyrobí nějakou customizaci, nějakou úpravu a zveřejní její kód, tak to taky bude open source. Zatím tam žádný customizace nejsou, takže to celé je prostě Nextcloud, doufám, že verze 12 a jeho dockerový image, všechno se to dá stáhnout na netu úplně v pohodě až úplně do šroubků. No výborně, tak to je super, vidíte, hnedka zjišťujeme, že to má svůj smysl, takovýhle akce, protože tady, no, Zuzana Majerová Zahradníková, tak se s ní seznámím, díky Jardovi Němcovi, to je super. Jaké to je, když máš aktuálně víc inteligentních diváků než Barandov TV? Já bych hlavně se chtěl dostat na ten level, kde je Jaromír Soukup se svýma schopnostma pointování věcí a prostě frázování a tak. Je to můj velký vzor, takže na ten jeho level, až se dostanu, tak pak budu řešit nějaký diváky. Teď jde hlavně o to být prostě profesionál. Tak si okamžitě nějakou vymyslete. To
Máš na starosti legalizaci konopí, ale jak stavíš třeba k legalizaci jiných drog? Jestli si dokážeš představit nějaký jakoby postup v tomhle. Děkuju, vynikající otázka úplně. Líbí si, on nedokázal sám napsat. Já se stavím velice pozitivně k legalizaci všech drog, ono to souvisí i s tím pohledem na tu anarchii, ale tenhle pohled konkrétní jsem získal dřív. Myslím si, že lidi si nemají v plánu ubližovat, pokud si zrovna nejdou vyloženě ublížit. A pokud si nechcou teda ubližovat, tak ať budou mít cokoliv k dispozici, tak budou opatrní a když si budou chtít ublížit, tak se zabijou čímkoliv. Ale je pravda, že třeba legalizace heroinu, které bych jednou chtěl dosáhnout, a nemusím to být nutně já, ale může to být kdokoliv jiný, tak ta je podmíněná tím, aby u nás byla legalizovaná eutanázie v podstatě, protože pokud nejsme schopni dovolit lidem, kteří umírají v bolestech, aby ukončili svoje trápení nějak rychle, tak je celkem jasný, že nedovolíme normálně zdravým lidem do sebe prát chemikálie za účelem dobrýho pocitu. My to teda jako dovolujeme lidem dělat s cigaretama a s alkoholem a vlastně i s leckterýma dalšíma bylinama, ale z nějakého důvodu nám prostě vadí, když je to krystalická věc, že a když je to kokain, nebo pervitin, nebo heroin, nebo MDMA, nebo LSD, tak prostě nám tím myslím establishmentu, no. Já rozhodně chci legalizaci všeho možného a myslím si, že je to celý potřeba postavit na informovanosti lidí. Pokud lidi mají dostatek informací, tak typicky hlavně k tomu heroinu nikdy nedojdou a pokud už k němu dojdou, tak aspoň budou vědět, jak mají poznat, jestli je čistý nebo není. A pokud si budou píchat, což nedoporučuju nikomu, tak budou třeba schopni poznat, jestli nemají náhodou nějaký zánět, ty žíly a tak různě, já nevím. Budu asi zacházet do dalších extrémů. To chceš najít pod stromečkem, kromě stojanu a jehličí. Já na tu Saturnálii úplně nejsem. Pojedu letos k rodičům, takže oni sice nějaký stromeček mít budou. Očekávám, že dostanu košile vzhledem k tomu novému zaměstnání. A co tam chci najít? Kousek klidu v tom vánočním čase, ale to tam to neumějí zabalit, takže nevím, jak to udělat. Jaké to je, když máš, to už tam bylo. Jo. To už jsme říkali, no. Jo. Bude den otevřených dveří pro Piráty, případně i pro občany, co případně je, lomeno bude potřeba, aby vás tam někdo navštívil. Nevím o tom, že bychom ho plánovali zatím, rozhodně je to super nápad a myslím si, že je to nevyhnutelný, aby jsme takovej den otevřených dveří udělali. A co bude potřeba, je občanský průkaz. A jednoho Piráta dole, který řekne, přišel se mnou, to je dobrý. Já Tomáše doplním, protože já vím, že něco se chystá a budou určitě pozvaní členové i lidi, kteří pomáhali v kampani na první zkusem do sněmovny. Už se mi něco takového chystá. Jej, to je super. Vidíte. Se nám tu ty informace tak jako toulají dveřma a oknama. A pak si to musíme říct takhle u stream. Maro, ty jsi neslyšel Lenku? Že taková akce bude rozhodně ještě natočit, neslyšíme. Těžko říct, no každopádně je to plán. Bude den otevřených dveří. Pro lidi, co pomáhali v kampani a tak. Nebylo nic slyšet od kolegyně. Show. No. Tak teď jste to slyšeli, jo, já to mám nastavený, to je pravda, no, na mužský tón hlasu. Jo, slyšeli jste to ode mě, takže je to parádní. Tam byl nějaký odkaz a já na něho nemůžu kliknout. Bůh ví, co to je. A, jo, je to možný. Jo, na to. To jo, to dává smysl. To já jsem. No, je to jak s popcornem, když neslyšíš po dobu 10 sekund žádný lupání, tak už to máš vyndat
mikrovlnky, takže pokud se tady teďka neobjeví ani jeden like, jo? Ani jeden dotaz. No výborně, no. Tak tady máme příspěvek do diskuze, kandidátka ODS chce prosadit léčebné konopí. Po vzoru svého bratra, no to je super. Jo, jo, a tam se usmívá docela pěkně, ona jinak vypadá docela jako to, no, zabijácky. Jako nechtěl bych ji naštvat. Když mluvila k e-receptu, tak tam křičela, co si o Hippokratově přísaze, ústa, jo, jo. Musíme si dát bacha, že to není sranda, nejsme, ať nás to nesemele, jak se říká tady. No. Stabilních 10 diváků, já si myslím, že to je úspěch. Kdyby Piráti takhle prostě valili každou kampaň, jsme měli 10 hlasů. Bylo fantastický, podle mě. Na to, že je vás ve skupině 90, jo? Hodně jste zklamali Lenku, jako já nic neříkám, a ona tady pláče. Tak pondělní sauna, to je dobrá výmluva tak do března, pak už vám to jako k ničemu nebude, takže doporučuji změnit život. Na co se těšíš na co ostatním fóru? Tak těším se jednak na to, že to bude ve velkolepých prostorách hotelu Voroněž, jestli nekecám, no a očekávám, že tím pádem to bude mít, bude to se škodou tou pompou, no prostě, kterou teďka od nás všichni očekávají. Těším se na to, že Ondra Kotas perfektně připraví streaming a úplně si to všichni užijete i vzdáleně. A jinak se samozřejmě těším na to, že se potkáme no, po delší době zase. I když teda nedávno byla ta party po volbách a tam jsem viděl hodně lidí, ale rozhodně ne všechny. A taky by tam mohlo být vlastně spousta nových lidí, no, takže jo, těším se. Těším se. Na co se netěším vůbec? Na co se netěším? No. Netěším se na to majetkové přiznání. Netěším se na takovýhle, na ty formality, které mě jako nebavily nikdy. A nebo spíš jako maličkosti, takové ty věci, u kterých člověk od začátku ví, jak je udělat, jenom se mu nechce je vůbec otevřít. A takových je jako spousta. No. Ať už jsou to různý přípravy právě do těch orgánů nebo tak, nebo třeba když jsem měl otevřít návrh rozpočtu a koukat na kapitolu veřejný ochránce práv, tak jsem se na to taky vůbec netěšil a teď už je to za mnou, ale spousta takových ještě přijde a na ty se netěším. No. Připravuješ zákon o legalizaci konopí a pokud ano, jak to vypadá? Připravuju. Za poslední 2 týdny se nestalo vůbec nic. Ani se nesešla naše skupina pracovní, která je teďka ustavená zhruba tak 2 a 2,5 týdne. Nedokázali jsme najít termín s Robertem Veverkou a s Jankou Michalidou. A s Michalem Kenterem ani jeden. Dneska mě vlastně napsala, že už se do Vánoc nestihneme sejít, takže si jenom zavoláme. Jak to vypadá, no? Já mám pocit, že jsem teďka hlavně ve fázi sběru informací, aby jsme neudělali něco nepromyšleného. Například dneska jsem se sešel s Tomášem Kubálkem, nerad bych zkazil jeho jméno, který je z asociace pěstitelů léčebného konopí. A je to taky člověk, který vlastně historicky do Česka dovezl ten první kilogram holandského předraženého konopí a zkoušel ho tady prodat a právě mě třeba říkal, že v jeden moment vlastně to konopí nabídli za 1 korunu, aby se vůbec prodalo před expirací a stejně o něj nebyl vůbec žádný zájem, dokud vlastně nepřijeli přímo za jedním člověkem úplně domů a nenabídli mu to tak. Takže on říká, ta cena není takový problém, problém je ta neexistující distribuční síť a tím se dostávám zpátky k tomu, že já vlastně některé věci se dozvídám teprve teď a ten náš návrh
legalizačně by s tím měl počítat. Je pravda taky, že návrh legalizace samopěstování a rekreačního užívání nesouvisí úplně s tou léčbou, takže vlastně by to všechno mohlo probíhat paralelně a tím narážíme zase na to, že já jsem jenom jeden, takže když jednám s někým, tak nemůžu dělat nic jiného. Takže to stojí, no, teďka chvilku. Která osoba v poslanecké sněmovně je ti extrémně nesympatická? Rozhodně Mirek Kalousek. Totální, prostě teatrální kokot. Nemáš nápad doporučení, jak na voliče na komunální úrovni? Na hodně jich ve volbách podpořilo Piráty, ale jak dojde na jakoukoliv aktivitu v rámci místa bydliště, nevypadá to nejlépe. Je to spíše chladné. Myslím tím obce a vesničky od pár stovek do 15 000 lidiček, do 1500 lidiček. Mně přijde, že spousta lidí od Pirátů očekává zázraky, my jsme o nich nikdy nemluvili, vlastně jsme celou dobu říkali, že budeme jenom prosazovat ten program a budeme aplikovat ty jako systematické řešení, které nám fungují i v té straně a přijde mně, že v těch komunálních volbách jenom vlastně musíme lidem ukázat, ale teď už se to děje, teď se podívejte jako a oni akorát nějak, já mám pocit, že pořád čekají, kdy my najdeme s těma dělama před ty budovy parlamentu a rozstřílíme je na hadry, ale to prostě není v plánu vůbec a tím pádem čekat takovouhle akci nebo takovýhle dění na té komunální úrovni by bylo úplně naivní a náš úkol je vysvětlit lidem, že ta drobná práce, která v podstatě na parlamentní úrovni vůbec není vidět, protože pánům, co vládnou, je vlastně celkem jedno, že se o tom všem ví, tak na té komunální úrovni, kde každý zná každýho, tak je jenom vlastně šíření informací je jako veliký vítězství. No, vlastně bych řekl lidem, že mají očekávat to, co se děje teďka ve sněmovně, tak na té komunální úrovni a když se zamyslí nad důsledkama, tak by měl dojít, že to je to, co chcou. Možná je to moc idealistický, ale vidím to takhle. Nemyslíš si, že veřejně mluvíte málo v souvislosti s konopím o jeho průmyslovém využití? Dle mého si pod legalizací většina lidí představuje rekreační uhlení a ne otevření celého nového trhu stavebnictví, textil, kosmetika, plasty. No, rozhodně to tak je. Problém je stejně jako s tím léčebným konopím, že když se začne mluvit o tom průmyslovém využití, tak zvlášť v argumentaci, tak schopnej demagog může říct, ale to už dávno legální je do 100 metrů a vlastně celou tu debatu zamotá takovým způsobem, že k nikomu nedojde ta message. Tím pádem mám pocit, že my se snažíme většinou mluvit hlavně o té třecí hraně, kterou je jako to rekreační uhlení, jak ty píšeš. No. Jako rozhodně mluvíme málo o obou těch dalších využitích, protože vlastně nemůžeme, no, přijde. Jinak napojení na lidi, co tohle řeší, jsme, konkrétně třeba Hanka Gabrielová, právě když jsem s ní řešil založení té pracovní skupiny pro legalizaci, tak říkala, ale mě legalizace jako nezajímá, mě zajímá průmysl, takže právě jsou lidi rozhodně, kteří řeší hlavně to průmyslové využití a s nima jsem v kontaktu. No a ono to ani není pravda, že by technické konopí bylo degenerát a mělo nízké výnosy. Záleží na tom, co chceš, aby z něho bylo za výnos a tak. A právě je to prostě debata, která se štěpí dál úplně zbytečně, když se snažíš někomu vysvětlit, že ty chceš legalizovat to kouření té trávy pro lidi, kteří přišli z práce a chcou si odpočinout. No. Je to prostě úplně to odnáší tu debatu někam jinam, než chceme. Pochlubíš se svým favoritem na prezidentský post? Upřímně sám nemám ještě rozhodnuto. Nemám. Něco na odlehčení. Jaký je tvůj názor na Piráty v obleku?
Tak mně to sluší, ostatním ne až tolik, ale myslím si, že je to fajn. Myslím si, že tím prokazujeme lidem v tady tom baráku, že jako chápeme náležitosti poslancování a ke všemu, že máme určitou úctu k tomu, co oni jako zavedli. Kdybychom třeba všichni semko začali chodit v kraťasech a v tričku, jak by nám to bylo nejpohodlnější, tak mám pocit, že oni jako budou ještě víc vyděšení z toho našeho vstupu semka, než jsou, a budou očekávat hrozně hogofogo věci, a my přitom s nima chceme jednat o konkrétních politických cílích, takže vlastně asi je nejlepší tu svoji jako osobitost nějak schovat tím oblekem. No, já si to myslím, že je to fajn docela. Jak bys krátce vysvětlil, jak probíhá šestitýdenní cyklus jednání v poslanecké sněmovně, co znamená například první, druhý, třetí čtení a podobně. No, tak nejdřív ten šestitýdenní cyklus. Je to prostě čas rozdělený do sad po šesti týdnech. První týden se jedná ve sněmovně, druhý týden jednají výbory, pokud mají o čem, třetí týden je zase jednání sněmovny, čtvrtý týden, pokud vím, je jakýsi variabilní, pátý, takže se by mělo dát dělat celkem podle toho, co je zrovna potřeba na pořadu jednání nebo ty výbory. Pátý týden jsou vždycky výbory, pokud to nepletu, a šestý týden je takzvaně poslanecký, přichází o to. Bylo to náročné, no a ten šestý týden je právě k tomu, abych mohl jet třeba do Brna a povykládat lidem v hospodě, jak náročný to bylo na večírku s novinářema. Takže to je šestitýdenní cyklus, a pak se zase opakuje zase sněmovna, výbory a sněmovna. Tak. No a to znamená například první, druhý nebo třetí čtení. Pokud se řeší nějaký zákon ve sněmovně, projednává se na plénu poslanecké sněmovny, tak se tomu říká čtení. V prvním čtení se jedná typicky jenom o obecných věcech toho zákona, a vlastně se jediné, co se řeší, je, jestli vůbec poslanecká sněmovna se jim chce zabývat. Pokud odsouhlasí na prvním čtení, že teda se tím chce zabývat, tak zároveň přikáže ten zákon nebo ten návrh zákona některému výboru, takzvanému garančnímu výboru v ten moment, to je vlastně role, které se ten výbor ujme, a tenhle výbor, například bezpečnostní výbor, kde sedím, dostane na stůl tady ten návrh zákona a má se k němu nějakým způsobem vyjádřit. No a když to udělá, potom je další jednání sněmovny, tam tenhle zákon jde do druhého čtení, kde se k němu dají navrhovat různé pozměňovací návrhy. O nich se nehlasuje tehdy, ty pozměňovací návrhy zase dostane na stůl ten garanční výbor, který řekne, jestli doporučuje je přijmout nebo ne, případně může navrhnout nějaký svoje vlastní pozměňovací návrhy, no a potom ten zákon jde do třetího čtení, opět na plénu sněmovny, a tam se ty jednotlivé pozměňovací návrhy hlasují a na konci se hlasuje i celý ten návrh zákona. Takže o tomhle součtení je to jenom názvosloví pro schůze sněmovny, který mají účel. Já ti doplním, můžu. Určitě doplním. Jenom na tom prvním čtení, teda kromě toho, že se dá rozhodnout o tom, že se zákon bude projednávat a posílá se dál, tak se dá rozhodnout o tom, že se zákon vůbec bude projednávat a zahodí se, nebo se dá rozhodnout o tom, že se zákon nebude, ani se nevrátí, ale vrátí se vlastně zpracovateli, navrhovateli k tomu, aby ho dopracoval líp, protože jsou tam nějaký prostě takový zásadní nedostatky, že se s tím sněmovna nechce zabývat, a na druhé straně jakoby vnímá, že ten problém existuje, ale prostě má se řešit pořádně nebo líp. A ještě tam vlastně je čtvrtá možnost, a to je, že se ten zákon schválí rovnou v prvním čtení v tom znění, jaký byl navrhnutý, rovnou, což se hodí pro nějaké věci, které potřeba udělat rychle, nějaké technické změny, drobné novely a podobně, které spěchají z nějakého důvodu, nebo je třeba nějaká implementace Evropské unie, která prostě je daná a nelze s tím hnout, ono s tím většinou hnout lze, nebo se to dá nějak použít, ale jsou nějaké možnosti schválit to v prvním čtení. A pak vlastně ještě je druhá možnost, a v tom třetím čtení se dá ještě to vrátit zpátky do druhého čtení, kdyby prostě se rozhodlo, že se nenačetlo dostatečné množství pozměňovacích návrhů, aby se to dalo nějak upravit, tak se dá vrátit ještě znovu garančnímu výboru, aby to probralo ještě celý znovu.
Tak to bylo krátké doplnění od místopředsedy poslanecké sněmovny. Tím bych rád i odpověděl Radkovi na jeho dotaz. Tomíku, jaký je tvůj názor na Vojtovo místopředsedování ve sněmovně? No je to prostě člověk na svém místě, kdykoliv něco nevíme, tak je tady hnedka 2 metry ode mě, aby mě poradil. Pravda je třeba, že ještě nejsou úplně dobře slyšení s Jakubem, protože když Jakub chce jít prostě a takhle se tam hlásí, tak Vojta na něho ukazuje faktickou poznámku a jako dělá jako normálně do rozpravy a Vojta říká, jo, já vím, dobrý, no, takže ještě prostě musí si na to nacvičit nějaký prstoklad, aby se mohli na dálku vždycky s ním jako. A tak nehodlá to změnit, jo, teďka normálně řekl Vojta, že to nehodlá měnit a prostě pojede tady. A takže pak se ptejme prostě, jestli jsou politici to nejlepší z nás opravdu. Já si nemyslím, já myslím, že je to vzorek prostě a zrovna Vojtovi je vidět, že se nehodlá měnit, ne? On už si myslí, že je prostě hustej, no. Doporučuji Vojtovi, aby si příště vzal kancel s poslancem a může se obhájit, ale bohužel tady už mu čas nepřidělíme. No výborně, tak příště bude kancel s Vojtou, mnohem zajímavější záležitost. Doufám, že se dostaneš aspoň tyjo na 22 diváků, když já mám 11. Aspoň 22. Byl by fajn nějaký diagram. Diagram čeho? Toho dorozumívání, jestli, nebo... To vysvětloval... Jsi hodně blízko k tomu, aby byl slyšet. Jo, tak to už vysvětloval někdy, nevím, jestli to Pánek nebo kdo, že tohle je, jsme pro, tohle jsme proti, tohle zdržíme se. A tohle je Mirku Sešenička. Tohle je Pekrická, přesně tak, tohle je Mirku Sešenička. To je jediná věc, s čím se, kde se shodneme, no. S Mirkem do Polánkem, jo. Jo, no, tak to Polánka třeba volit na prezidenta nebudu. Jsem rozhodnutý, jestli v druhém kole tam bude Zeman a on, tak tam hodit roztržený lístek. Čau. Ještě někoho napadne nějaký dotaz, vždycká, cokoliv. Dotáhli bychom to do hodinky, víte co? A jak se máš? To je krásný dotaz. Děkuju Dominice. Mám se skvěle. Mám se moc fajn. Já se podívám přímo do kamery, mě to věříte. Mám se fajn. Starají se tu o mě pěkně. Dneska jsem měl jeden oběd a předtím jsem měl takovou sváču a jsem si vlastně dneska pořídil od kamaráda nějaký nádobí, takže už si mám do čeho dělat kafe. Tak je to moc fajn. Mám se moc fajn. A tady se mě Radek ptá na zítřejší oběd a to já nevím, Radku, ale možná s tebou půjdu do pitky, no. Jestli tam na tebe ty ženský už začínají být zlý, tak je potřeba vyměnit prostě zastoupení. Pět se někdy taky vařej, no. Nikde nic, už nikdo nepíše. No. Diagram dodáme tady fotografii, já to mám doma, myslím si, takže jako tady na Nerudovce, jo, já už tomu říkám doma, tak já to vyfotím a plácnu to do té události. Už se ze sněmovně ztratil. Tak já se vždycky hlavně tvářím, že to byl záměr, prostě chodím tak dlouho dokola, dokud někoho nepotkám a počkám, já zrovna důvod, znáš to, no. Takže ne, úplně ne. Já vlastně, když tam náhodou nedojdu, tak se tvářím, že jsem tam vlastně vůbec nechtěl jít. Tak teď jest. To si budeš muset pustit ze záznamu. Já jako neodpovídám dvakrát na stejný dotaz prostě. Ne, pravda je taková, že jsme ustanovili pracovní skupinu a ta se za poslední 2 týdny nedokázala sejít, takže... Já myslím, že se částečně čekalo teďka na moje iniciativu a já jsem byl hrozně zabraný tím nahrabat si ty svoje korítka a teď mám nahrabaný korítka, takže bych mohl začít konečně něco dělat, tak asi bych řekl, že to, že se to začne hýbat, no a teď se to nehýbalo.
V kolik půjdu spát jako dneska? Dneska za chvíli, to je strašně zvláštní otázka. Já doufám, že jako před druhou hodinou, protože vstávám někdy před osmou, takže vlastně asi bych rád šel spát tak jako před jednou hodinou. Jo, já bych si rád postěžoval, jo. Jakub Michálek je prostě tyran. Máme jednání sněmovny ve dvě, jo. Všichni slušní lidi prostě do tyho 11 spí, ale Piráti se musí sejít v 8.30 a poslouchat Jakuba předtím, než ten jde na grémium, aby potom se z grémia zase vrátil a zase jsme ho museli poslouchat. Takže doufám, že to poslouchá teďka on, že já mu něco řeknu. Je to tyran. Uvidíte, tam má nějaké nepodstatné poznámky. No, já se tady dozvídám už nějaký prostě detaily o zrzavé z, tak to je hustý. A jestli chodí do pětky. No, ale když večer, oběd večer, Radek je hrozně to, kritický člověk, já už mu vůbec nerozumím tomu člověku. Večer na oběd rozhodně nejdu nikam s nikým. Tak. Když nemůžeš vyhrát, udělej si vlastní. Já si myslím, že to je super jako předsevzetí do toho nového roku. Jestli ten život prostě stojí za hovno, nemůžeš ho vyhrát, udělej si novej. Byli jste neslyšitelní, prej, no. Tak ještě jsem to zopakoval, to podstatný. Akorát já prostě nejsem schopný se scrollovat dolů na ty vaše další komentáře. Místo toho jsem tady nechtěně dal skrýt komentář, ale už je tam zase zpátky. Připnutý komentář, jo. Já nevím, jak se to odepíná. Je, tento komentář byl skryt, no. Ale já ho nechci připnutý. Dneska tak jo. Bylo to s váma krásný. Děkuju moc za dotazy. Nakonec jich přišlo úplně strašně moc, takže to bylo super. A Vojta se bude těšit, no. Čaute.